Dobrý den. Moje jméno je Sarah Haváčová a jsem herečka. Vystudovala jsem činoherní herectví v Brně na JAMU a poslední 3 roky se pohybuji v Praze na volné noze, kde hraju na 5 divadelních scénách. Pro tuhle noc. Co kdybychom předstírali, že jsme manželé? Přičemž poslední premiéra, která se měla konat, byl Švejk. Mělo to proběhnout 10.3. A v tento stejný den jsem dostala informaci, že se uzavírají divadla. Pustila jsem byt v Praze, přemýšlela jsem, co budu dělat dál. A dočasně jsem si našla novou práci. A to takovou, že pod školním lesním podnikem, pod Mendelovou univerzitou, sázím stromky a čistím les od klestu a tak dále. A učím se spoustu novým věcem. Je to super. Lesy smíšené, druhově vyvážené. Jedle nebo buk, je to celkem buk. Ať má strach. Svátek práce, že ano? A oslavíme ho stejně jako dneska, a to tím, že sázíme douglasky. Nebo douglasky, nevím, jak se tomu říká. Tady můj kamoš. Pavel, dneska v 10 ještě dělá test online, takže tady bude sedět na pařezu a o pauze tady bude dělat prostě test do školy. Jsou tady produktivní lidi, studenti, je to fajn. Co to posloucháš za přednášku? Pěstování prostokořeného sadebního materiálu od Oldřicha Mauera. A je to v rámci jakého předmětu? Pěstování prostokořeného sadebního materiálu v lesní školkách. Nastupuju do fochu a budeme sázet javory. Mě teď stříká voda, protože zavlažují tady v lesní školce duby. Takže lesu zdar. Smrku se neboj, dosměj si ho však zapoj. Jedle nebo buk, je to asi fuk, ať má se hrdost.